kterým se rozloučíme. To znamená, na mě teď bude vyhlásit to poslední jméno, se kterým se bohužel rozloučíme. A zbytek se automaticky stává trojicí vítězů. Trojicí vítězů, kteří si budou moct přivlastnit titul vítězů The Dance v juniorské věkové kategorie, historicky první vítězství. Diamantovou kartu na SDK Europe a pohár, tím, se kterým se jako posledním rozloučíme, je číslo 6. Štěpán Kehler a zbytek posunuje! Nezekají, zbytek vidíme! Na pěstanu vítězů, trojice, která si může užít na fantastický vítězí, Tereska Rozkošová, Eliška Nová, Zuzana Práková, vyhrávají historicky první od Dance juniorské věkové kategorie. Tahle trojice, která byla potom vybraná jako trojice nejlepší, která právě teď dostává od Hozicový pohár. No a samozřejmě nechybí také poukaz diamantové karta SDK Europe, jedno z našich partnerů, která si to takhle náležitě a fantasticky mohla užít. Otevřeme dneska takhle vypadají vítězové juniorské kategorie. To jsou lidi, podívej se, prošli všemi koly a všechno to vyhráli. Pojďte si dožít, podívej se historicky první dancer. Naši hudebské takhle vypadá naše tanečí nadějnou. A obrovský aplaus, vidíme se na tu Marku Bianco. Gratuluju. A ještě obrovský aplaus. Díky moc.